Jakube, teď se minulý zápas musel vynechat proti Teplicím. Ten dopad tak, jak dopad, a teď už v podstatě řekněme, je to na kraji. Teď už neexistuje nějak nutnost jenom bodovat. Existuje jedině nutnost porazit Jablonec v pátek. Jakým stavu je kabina právě teď? Tak teď je kabina. Vlastně tenhle týden jsme měli víceméně takovou srandu, už není kam vlastně co natrénovávat. Prostě teď jsme museli udělat pohodu a v pátek musíme zvítězit, aby se to posunulo dál, a už je to vlastně teoretická šance, jenom furt jsme poslední, ale já si myslím, že ty Teplice ani ten Hradec nebudou furt vyhrávat, a my když vyhrajeme, tak se, už jsme na nich a ta situace bude lepší než teď. Vedení týmu se netají tím, že přistoupilo k jistým restrikcím a osobním pohovorům. Existuje nějaký Damoklův meč, visí nad někým, nebo jak se to projevilo? Tak projevilo, tak jste viděli, že skončil Jarda Černý, a víc vlastně nevím, to byste se museli zeptat jich. Dobře, díky a budeme v pátek držet palce. Díky.